Halleluja. Vítejte u dalšího dne, u dalšího dílu z cyklu denních biblických, biblických pozbuzení. I dnes máme tři skvělá místa z Božího slova, kterým se budeme věnovat. A první je v knize přísloví 12. kapitola od 8. do 17. verše, kde Boží slovo hovoří několik principů ohledně zaopatření, ohledně toho, jak, jak, nakládat s financemi, jak nakládat vůbec s požehnáním a hovoří o tom, že je lepší například být znevažován a mít, mít otroka, nežli se vychloubat a nemít pokrm. Takže v tomhle je jedna velká pravda, je to obtížně uchopitelné, Uh, protože i křesťani mají někdy takovou falešnou pokoru před tím, že nechtějí finance, že uh, nechtějí být zaměstnavateli, že nechtějí mít podnik, že nechtějí být těmi vykořišťovateli zaměstnanců, ale to je velký blud, to je velký lež, klam satana ohledně, ohledně vůbec přístupu k práci, k přístupu k tomu, jaký křesťan by měl být, že to není ten jenom, kdo prodává výtěžek své práce, kdo prodává svou práci svému zaměstnavateli, ale je to i ten, kdo právě si dává. A v tom je velké požehnání. V tom je velké požehnání, takže zahoď tady ty myšlenky, protože pokud jsi znovu zrozený, si duchem naplněný, tak ti dal Bůh i moudrost proto, aby si uh, měl požehnání. A požehnání je něco, co Bůh vybojoval na kříži, co Ježíš uh, vybojoval na kříži, když všechny kladby a prokletí uh, přibyl na dřevo kříže. A jednoznačně chudoba je prokletí, takže i ty hledej v božím slově moudrost, jak se z tohoto prokletí dostat, jak žít tu realitu toho, že máš žít požehnaný život a s tím souvisí i to, co čteme v dalších verších knihy přísloví a to je uh, ovoce rtů, které spolupůsobí spolu tím, jak i ty pracuješ, jak ty jednáš, jak ty dáváš dohromady biznis, jak hovoříš o svém zdroji, o svých financích a tohle z toho dohromady je jeden velký mix, který začne fungovat ve tvém životě, když se postavíš na moudrost božího slova, knihy příslových a dalších míst a uvědomíš si ty realitu požehnání boží přízně, Ježíšova díla, které pro tebe vykoupil, které pro tebe učinil na kříži a potom můžeš s radostí vstoupit do nových věcí ve jménu Ježíš. Amen. Haleluja. Další místo, které navštívíme v naší sérii, je místo z Evangelia Jana 9. kapitoly od 1. do 34. verše, kde je kde je popsána jedna velká událost, kdy, uh, kdy Ježíš se svými učedníky vidí slepého, který byl slepý od narození a jich hned se ptají, jak se to mohlo stát, zřešil on nebo jeho rodiče. A Ježíš říká, nezřešil on ani jeho, jeho rodiče, ale je tady na to, aby se na něm zjevily boží skutky. My občas nevíme, proč přicházejí nějaké věci, které, uh, které, nechceme v našich životech, ale je na každou situaci, na každou příčinu, na každou každý problém v našich životech jedna odpověď a tou je Ježíš a jeho uzdravující moc, jeho stvořitelská moc a tohle to bylo přesně pódium pro vykonání mesiánského zázraku, kdy Ježíš vytvořil bláto, kdy plivl na zem, vytvořil bláto, pomazal oči, pravděpodobně ten slepý vůbec neměl oči, takže tady došlo k očividnému jasnému zázraku, kdy tento byl, uh, byl poslaný do uh, rybníka Siloe, aby se opláchla, potom prohlédl a poprvé v životě viděl, poprvé v životě viděl, což vypůsobilo ohromné pozdvižení mezi celou veřejností, mezi farizeji a víme, že to bylo tím, že Ježíš vykonal tuto věc a bylo to součást jeho plánu, jeho, jeho demonstrace toho, že má boží pomazání, že on je ten poslaný, že on je ten, který přišel, aby s z sněl hříchy světa, aby nejenom sněl hříchy, a což už samo o sobě je veliké, ale i aby byl ten, který je zachránce, který je zachránce, ve kterém je spasení, které zahrnuje i uzdravení. Takže takovéhleho Boha máme, takovéhle skutky On činí i dnes, to k tomuto povolali tebe a k tomuto můžeš i dnes být v radosti do dalšího skvělého dne. Amen. Haleluja. A třetí místo, které dnes navštívíme, je Kniha Růd. Celá Kniha Růd, která obsahuje uh, pouze dvě kapitoly, ale jsou to nesmírně silné kapitoly, které hovoří příběh Moábky Rút, které zemřel manžel. A ona se svojí tchýní, svokrou s Noemi, se vrací zpátky do Izraele a slouží tam, slouží tam v podstatě i nadále svojí tchýni, slouží tam mace svého manžela. A v tomhle tomu je jedna velká síla, protože ona jako jediná se rozhodla zůstat věrná, zůstat věrná Noemi, zůstat věrná své tchýni, sloužit jí v době nepřízně v cizí zemi, ale sloužit jí tak, jako slouží člověk Bohu ve věrnosti, že Bůh dokáže špatnou situaci obrátit na dobrou. A toto se i stalo a je to, je to i poselstvím této knihy, že s boží moudrostí, s božími náhodami, které se staly, ona se dostala na pole Boáza, Boáze, který kde paběrkovala, kde sbírala nezbírala to co, to, co zůstalo po žencích a nejenom to, měla tam nadpřirozenou přízeň a nakonec byla i manželkou samotného Boaze. Takže namísto toho, aby žebrala na poli, ona se stala vlastníkem pole. A nejenom to, nejenom to, ona sama jako manželka Boaze, Boaz byl otec Obeda, Obed byl otec Jišaje a Jišaj byl otec Davida, takže se dostala i do Davidova do dokumenu a co bylo na prvou počátku byla to její věrnost. Byla to její věrnost sloužit v praktické věci Noemi, sloužit napříč nepřízní situaci, vytrvat a zůstat stát, tak jak boží slovo zaslibuje a Bůh se do toho vložil nad přirozenými náhodami, nad přirozenými situacemi a tím nastala, nastala velká věc, Nastalo velké, velké požehnání jejího života, a i my o tom čteme v knize Ruth, a je to velkou inspirací pro nás, jakmile je nějaká situace pro tebe neřešitelná, tak Bůh má řešení. A i dnešní den ty si uvědom, komu sloužíš, uvědom si, kdo je tvůj otec, uvědom si, kdo je scénárista tvého života, že to není náhoda, že to nejsou okolnosti, ale je to Ježíš Kristus, je to Bůh. Takže buďte požehnaní, mějte dobrý den, ať se vám daří na cokoliv, vložíte ruku ve jménu Ježíš. Amen.